Dobrý den, vážení přátelé. Opět vás vítáme na našem YouTubeovém kanále Cestování s Elvisem. Tohle to jsou Zdice. Malé městečko někde na polovici cesty mezi Prahou a Plzní. Tady je naše hudební základna a tady odsud vyrážíme za vámi do celé republiky. Na severní straně přiléhají k chráněnému území Křivoklátsko, na jižní straně se pak zvedají kopce Koukolovka, Studený vrch a Holý vrch, o kus dál je potom Plešivec, no a to už jsou Brdy. Takže podle prvního Murphyho zákona pro cyklistiku všude je tady do kopce a všude je tady proti větru. I přišla jednou paní Kolombová s návrhem, že už jsme dlouho nikam nejeli na kole. Mělo nás varovat, že se jí trošku jiskřilo ve očích, ale nevěnovali jsme tomu pozornost. Volba padla na velmi oblíbenou a krásnou cyklostezku podél Berounky, která končí vlastně až v Praze. Původní plán ale byl, že naši cestu ukončíme už v Radotíně a nazpátek do Zdic pojedeme vlakem. Jenže člověk míní a České dráhy mění. Oblékli jsme jednoho letního rána legíny, čímž dočasně někteří z nás zeštíhleli. Paní Kolombová nakoupila v místní prodejně jednoty nějaký základní proviant a mohli jsme vyrazit. Jak sami vidíte, jsem unavený, ještě jsme ani nevyjeli. Jako nejlepší trasa byla zvolená cyklostezka ze Zdic do Berouna. Tak, vyjíždíme, dáme přednost zprava. Ta křižovatka je stejně zvláštní, protože, jak sami vidíte, parkují tady auta uprostřed křižovatky. Celkem nepochopitelně, ale bylo mi řečeno, že si prý jedná o křižovatku typu T, kde se parkovat může. Až takhle někam pojedete, tak se a budete mít brašny, tak se nezapomeňte přesvědčit, že je máte zavřený. No a můžeme vyrazit. Takový ty fádní úseky, kde byste se hodně nudili, tak ty jsem zrychlil. Takže pokud budete mít pocit, že šlapeme trošku rychleji, než šlapete vy, tak je to skutečně jenom zdání. Správná pumpička se podívá nejdřív doprava, pak doleva a teprve, když nic nejede, tak vyjede na silnici. Stará silnice E12, nyní označení 605. Přejíždíme do ulice Zahradní, opět se podíváme doprava, tady nic není a jedeme. Cyklostezka, po který pojedeme, se jmenuje Po stopách českých králů a v podstatě je to systém cyklostezek, který propojují jednotlivá zajímavá místa ve Středočeském kraji. Tady u nás jsou do tohoto systému zahrnuty cyklostezky ke hradům Žebrák, Točník, Karlštejn, tuším, že tam patří i Křivoklát. No a celý tento systém cyklostezek je napojen na evropský systém cyklotras Eurovelo 4, který prochází územím Francie, Belgie, Německa, České republiky, Polska a taky Ukrajiny. Odjíždíme pod místním vrchem Knihov. Tak, ještě záběr z dronu z protějšího kopce.
část cyklostezky po stopách českých králů, po které momentálně jedeme, patří v podstatě k té nejmladší části. První část, úsek Beroun, Lom, Alcázar, ten byl zprovozněn v roce 2006. Pak následovalo prodloužení až do Srbska, to bylo v roce 2010, a v roce 2016 přišly na řadu Zdice. Trasa cyklostezky byla sice už vyznačená, ale zbývalo doasfaltovat poslední kilometry cesty, takže my Zdičáci jsme se asfaltového povrchu dočkali až v zimě roku 2016. No, dneska tady probíhá výstavba kanalizační přípojky, takže se tu trošičku proplétáme mezi autama. Podjíždíme dálniční most D5 Praha-Plzeň a vyrážíme směr Popovice, což je městská část Králova Dvora. Ujeli jsme asi 1,5 kilometru. Po pravé straně máme vrch Koukolovka, tam se vydáme v některém z dalších dílů našeho cestování. Kdo má už teďkon hlad, může po levé straně navštívit KFC. Nevadí. Velmi krásné jsou procházky ráno anebo na večer v okolí řeky. Je tady spousta ptáků, ryb už míň, no a poslední dobou se tu přemnožily nutrie. No a kdo má hlad, může po levé straně navštívit KFCčko, ale my se vydáme doprava. Na přechodu nemáme přednost, jsme slušně vychovaná pumpička a jedeme přes most. Protože se ráno nepodařilo paní Kolombové nakoupit vše, co potřebovala, takže se tady stajíme ještě v prodejně potravin. Dáme přednost, podíváme se doprava doleva. Tady v Popovicích navštívíme místní hokynářství, kde doplníme zásoby našeho proviantu. Doplnili jsme proviant a vyrážíme dál. Po pravé straně míjíme bývalou jeřábovou dráhu šrotiště na Hrudkovně bývalých královorských železáren. Tady se na ní podíváme ze vzduchu. V pozadí bývávaly kdysi původně 4 vysoké pece, přičemž poslední odpych v té poslední z nich byl proveden 10. března roku 1987. No a když se podíváme na druhou stranu řeky Litavky, uvidíme bývalou teplárnu, která už tam dneska není, ale hlavně budovu Kontilití, kde jsem kdysi v minulém století mezi lety 1987 a 1992 odléval litinu. Po levé straně přijíždíme k bývalé druhé slévárně. Dneska je tu tuším Saint-Gobain. Nejkrásnější a nejhladší část cesty pomalinku končí, protože přijíždíme do areálu Královorských cementáren.
Všude jsou značky ohlašující soukromý pozemek, ale stav chodníků a celé té cyklostezky se od 50. let minulého století nezměnil. Jedeme tedy zkratkou. Touhletou cestou jezdím do práce asi 25 let. Pokud jedu na kole nebo na koloběžce, tak ta cesta ráno je hrozně krásná. Ale kohokoliv tady potkám, všichni nadávají. Co šroubků a matiček my jsme na těch pár set metrech už postráceli. Někdo mi kdysi říkal, že právě tenhle ten kousek, těch pár set metrů, patří pod Královorské cementárny a v podstatě město nemá vůbec páky na to, jakým způsobem nebo jak donutit majitele, aby ten povrch tady trošku zlepšil. Kamera má stabilizaci a grafický program, ve kterém stříhám tohle video, má grafickou stabilizaci také. To znamená, že není vidět to, jakým způsobem a jak moc ty řídítka, hlavně u samohybů s malinkýma kolečkama, kočárky trpějí a tak. Jak strašně to lítá a jak strašně to drnčí. V těchto místech už je to skutečně extrém, protože kořeny nadzvedávají asfalt, takže ten chodník je tu už hodně rozbitý. Posledních pár metrů najíždíme na betonový chodník a tady už se dá jet poměrně dobře. Najíždíme na asfalt a už se práší za kočárem. Komu se cestování s námi líbí, může dát like, dejte určitě odběr, případně zanechte komentář, co bychom měli zlepšit, kam jsme se měli podívat i s kamerou a s dronem. Tak a pomalinku přijíždíme do Berouna. Po levé straně máme lávku, po které bychom se dostali na berounské sídliště, ale my pojedeme doprava. Beroun to je takový zvláštní město. Nejenom okresní, ale královské, a to už dlouho, ležící na soutoku dvou řek, Berounky a Litavky. A právě tyto dvě řeky dělají uprostřed Berouna takové zvláštní mikroklima. Hlavně na jaře a na podzim, kdy teplota vody je vyšší než teplota vzduchu, se tvoří uprostřed města mlha, hraní opar, která ovšem vydrží až dlouho do dopoledních hodin. V zimních měsících ta mlha je tak hustá a je jí tolik, že kolikrát se to sluníčko na náměstí ani nedostane. Jsou to nádherné scenérie, které jsou vidět z okolních kopců. Ovšem v samotném centru to za moc nestojí, protože samozřejmě v zimních měsících ta mlha namrzá. S naším dronem jsme vystoupali až do 120 metrů, dál už nám to předpisy nedovolují a jak sami vidíte, tak ta deka je naprosto neprostupná. Ještě záběr, jak vypadá z dálnice, z krásného, jasného počasí člověk přijede do Dušičkova.
pravé straně necháváme vyhlášený pivovar Berounský medvěd s neméně vyhlášenou restaurací. Po levé straně máme silnici na Tetín a na Jarov a nahoře na náspu máme dálnici. Dáme přednost, i když tady je přejezd pro cyklisty, přece jenom proti plechovce nemáme šanci, takže lepší se rozhlídnout a skutečně si ověřit, že máme s řidičem noční kontakt. Zjistili jsme, že jsme paní Kolombovou někde ztratili, takže pojedeme pomalejc, aby nás dohnala. I když je tady cyklostezka, proplítáme se mezi chodcema, takže je potřeba jet opatrně. Po levé straně budova finančního úřadu a policie a my jedeme směrem k náměstí. Na ty cesty tady bacha, protože tady se na přednost v jízdě moc nehraje a spousta řidičů tady žije v mylném domnění, že hlavní silnice je ta, která je rovná. Cyklisti na chodníku jezdit nesmějí, ale my musíme udělat malou výjimku, protože tahle křižovatka nad Horní branou je každý den permanentně exponovaná a my bychom na žádný výlet nikam nedojeli. Takže těch pár metrů musíme prostě po tom chodníku vzít. Je sobota, jsou trhy, takže Beroun pražská ve švech. Odbočíme do ulice Hornohradební, je tady sice jednosměrka, ale chodci a cyklisti mají výjimku. Jedeme opatrně, protože samozřejmě je tu pěší zóna. Kdo má hlad, určitě se zastavte v uzenářství u Kamila Alferiho, kde je spousta dobrot. No a když už jsme v Berouně, bylo by špatné nezmínit jednu recesistickou akci, která má svůj zdroj už v roce 1904, kdy světlo světa spatřila futuristická pohlednice znázorňující tramvaj na Berounském náměstí. Samozřejmě tramvaj do Berouna nikdy nedojela a tak v roce 2014 proběhl již 14. ročník tradičního happeningu čekání na tramvaj, opět neúspěšně. Jsme na Berounském náměstí, jedeme po vyhrazeném pruhu pro cyklisty, ale věř, že pro auta, které jedou v protisměru a jedou jednosměrce, představuješ noční můru. O chodcích, kteří mezi autama se vrhají přímo do silnice, ani nemluvě. Pouštíme Berounské náměstí a kolem takzvané Pajdy
to znamená střední pedagogické školy, najíždíme na nový most přes řeku Litavku, podél které budeme pokračovat dál. Podjedeme dálniční most pod D5. Dáme přednost protijedoucím. A můžeme vyrazit. 300 metrů panelky, které jsou momentálně před náma, ty se prostě nedají objet, to se musí prostě vytrpět. To je trest za všechny hříchy všech cyklistů. Tady o tom místu se hanlivě tvrdí, že tady chcípla chuť k práci, protože místem se šíří tak odporný puch, že i mouchy tady chodí pěšky. No a my najíždíme na most přes řeku Berounku a budeme pokračovat dál. Tento náš film je sestříhaný z několika segmentů, takže nesmí vás zarazit, že záběry z dronů ukazují řeku krásně modrou, kdežto záběry z naší kamery ukazují vodu po povodních zakalenou. Kde na mostě potkáte spoustu fotografů, kteří fotografují z bezprostřední blízkosti vlaky, které po tomto mostě jedou na Beroun Závodí, Hýskov, Nižbor, Křivoklát, Rakovník